Zdravím všechny hráče a hráčky OMSI 2 u dalšího videjka. Dneska tady máme díl s pořadovým číslem 155. Jak jste si mohli všimnout, na mém kanále nějakou dobu zase videa nevycházely, byl jsem totiž teďka 14 dní na táboře a jako na potvoru se během těch 14 dní toho v OMSI komunitě docela dost událo, takže já zase přicházím s křížkem po funusu. Na přelomu července a srpna vyšla nová verze mapy Líšeň, co jsem tak koukal, co nějak pravidelně točíte nějaký let's play z OMSI 2, tak už jste to stihli všichni natočit. Já jsem ten poslední, komu to zbývá a ještě jsem to nenatočil. Zase ale na druhou stranu mám tady úplně vymazlený autobus, takže rozhodně doporučuji sledovat až do samého konce. V popisku videa jako vždycky najdete věci ke stažení, tak se tam rozhodně mrkněte, budete tam mít link i na náš Discord OMSI Repainty, kde jsem velmi aktivní, takže se tam připojte a můžete hodit na tohle videjko like, pokud se vám bude líbit, napište komentář pro algoritmus, aby se video dostal k co nejvíce lidem, můžete ho zazdílet a pokud zde ještě nemáte, dejte odběr, ať vám už žádný videjko neuteče. A my se jdeme pustit do toho dnešního. Jak už v úvodu zaznělo, na přelomu července-srpna vyšla nová verze mapy Líšeň od autora Kožaka. Tato nová verze upravuje některé části, křižovatky, silnice, AIčka, ale hlavní věc, kvůli který to točím, tak je prodloužení linky číslo 75 až do Bílovic za Brno. Tu linku si tady dneska taky zajedeme, takže pojedeme odsud z Bílovic od železniční stanice až do vozovny Slatina. Linka na nějakých 35 minutek a pro změnu tak jsem nám semka vzal zimu. Máme minus 7 stupňů, tak proto už mám rozehrátý autobus a běží mě motor. A vzal jsem na tuhle linku autobus Iveco Urbanway 12 metrů v Tektor verzi. Jak můžete vidět, mám na něm docela unikátní repaint evidenčního čísla 7686 v celovozové reklamě společnosti JAV Holz, takováhle oranžová. Je to snad jeden jediný autobus, co v Brně takhle jezdí a shodou okolností docela dost často jezdí kurz i tady na lince 75, kde jsem si ho shodou okolností taky vyfotil, všechny ty podklady na to, abych tenhle ten repaint mohl udělat. V popisku videa jako vždy najdete ke stažení jak tuhle tu mapu, tak i tenhle ten Edonovej autobus. Co se týče ale úpravy autobusu, tak to je moje, to je soukromá, tu vám ke stažení dávat nebudu. Ještě není hotová a taky jsem na ní strávil dost času, takže se mi úplně nechce to vydat jako jen tak pro komunitu. Zas takový filantrop nejsem, vážím si docela dost svého času. Možná až to někdy dokončím, tak to bude někde za pár kaček ke stažení jako modifikace. Co se týče repaintu, ten je na tom asi taky stejně, ještě bych ho potřeboval jednou tak nějak poupravit a předělat, takže možná až bude v nějaký finální verzi, tak ke stažení bude třeba taky. Tak jo, asi se pojďme podívat na ten autobus, ten vás asi bude zajímat nejvíc, ale asi si trošku poodjedu, protože tady u té betonové stěny vám toho asi moc neukážu ze všech stran, takže já už se přesunu do kabiny, kde teda docela dostopím, takže si tady pustíme stěrače, pustíme světla, já si zařadím a odbrzdíme a popojedeme si tady kousek bokem, aby jsme se na ten autobus mohli podívat ze všech stran. Tak. Vzal jsem nám teda zimu, venku máme nějakých minus 7, v autobuse 10 stupňů, tak by to možná mohlo stačit. Je pravda, že na téhle mapě jsem ještě v zimě snad nikdy nejel. A nebo možná na streamu, ale z videjka to určitě nebylo. Videjko jsem v zimě určitě ještě netočil. Tak uvidíme, jak se tady ta část povedla a jak bude vypadat hlavně v té zimě. Mrkneme teda do toho interiéru, já nám tady asi rozsvítím. Jak vidíte, trošku ještě blbnou tady, nepořežil jsem úplně odlesky, nebo jak to říct, no prostě některé věci, když rozsvítíte světla, tak prostě svítí, jako jsou třeba tady tyče na dveřích nebo ty první sedačky, ale tyhle ty sedačky a některé ty tyče úplně zase jako ty odlesky nejsou udělané dobře, takže s tím budu muset ještě nějak se popasovat. Jsou tady vyměněny teda sedačky, jsou to tady ty plastáky Sturm MX, který tady v Brně Urbany mají. Mají i dokonce ty části, že ty spodky jsou udělané s potahem, že tam je textilie. Nejsou celoplastový, jsou tady všechny tyče, jak mají být, oranžový, vepředu jsou teda hnědý. Máme tady dokonce i ty označovače s možností přiložení karty. A ještě jsem tady dělal nějaký další úpravy.
uvnitř asi je to vše. Prostě jsem tady různě poohýbal všechny tyče, jak tady mají být, a ještě jsem tady dodělával tady to opirátko. Možná vám přijde, že ta textura je nějaká divná, zvláštní, ale prostě brněnský urbany mají zrovna tady tenhle ten potah na těchhle z těch opirátkách, takže ten je tady taktéž správně. Tak, podíváme se zvenku. Celovozová reklama je tady přes ty všechny okna, je to jak na bocích, tak je to i tady takhle vzadu. Je tady takový jenom výstřižek na to, na ten zadní panel s číslem linky. Jak jsem říkal, teda evidenční číslo je 7686, máme to takhle hezky udělaný i z boku. A tady máme teda veškerý nápisy, zase evidenční číslo, tady je výřez pro logo Urbanway. A tady máme dokonce i tlačítka s poptávkou a tady je dokonce i pro vozíčkáře. A máme tady samozřejmě nálepky pípni a jeď a tady, že můžu jet vám kočárky a nebo invalidní vozík. To by bylo tak nějak všechno, jen mi tady ještě vepředu chybí mlhovky, ty teda tady úplně dodělaný ještě nejsou. Tak, je to normální Tektor, ten co máte v těch urbanech s klimou, a to by bylo tak nějak asi všechno. My stejně asi za chvilku už budeme muset jet, minutka a půl do odjezdu, dobrá, tak já si tady teda přihlásím kasu a naťukáme tam teda tu linku 75, potvrdíme. Tak, můžeme ještě v rychlosti kouknout na jízdní řád, jedem teda z těch Bílovic přes ty Obřany, pak vezmeme to přes Žirenice, přes Starou Osadu a pak pojedeme do Černovic a pak do Slatiny. Tak, to bychom tak též měli, takže tohle to už já nám skryju. Mrknem na panely, máme to v zelený, OK, vozovna Slatina. Panely jsou furt ty původní, nejsou to žádný busteky, na to já si ještě úplně nevěřím na tyhle věci. Ale už jsem upravil skripty tady u těch dveří, takže, počkejte, asi zhasnu, ať mě to nesvítí úplně moc do té kabiny, jenom takhle. Co tak jsem upravil skripty, dá se už teďka nastupovat všemi dveřmi tady u toho autobusu, ale tím, že začínáme v mimo brněnské zóně, tak budou stejnak nastupovat jenom těmi předními kvůli kontrole jízdenek a platných dokladů. Tak, hlášení teda budu dodělávat externě při střihu videa, tak aby to hlášení sedělo se všemi věcmi, jako je hlášení zón a tak. Dobrý den přeji. Dobrý. Dobrý den přeji. Tak, to funguje taktéž, výborně. Tak, máme čas odjezdu, tak pojedeme. Tak, tady nahoře nad námi je teda trať. Příští zastávka Bílovice. Z Brna přes Bílovice do Adamova a do Blanska. Na tom jezdí právě linka S2, jestli se nepletu. A jinak teda tenhle ten spoj linka 75 jezdí co takový, co jsem koukal, co 20 minut. Nevím, jestli to úplně jezdí ke každému vlaku, protože co vím, tak S2 jezdí po půl hodině, někdy ve špičce po čtvrt hodině, tak nevím, jestli ten autobus úplně reflektuje tyhle jízdní řády. Tak, tady máme takovýhle esíčko s hlavní silnicí. Tak. Na další zastávce někdo bude vystupovat, já si teda radši zapnu navigaci, tady to úplně v těch Bílovicích moc neznám, až od Obřan, tam si ho asi vypnu zase. No a jinak tady jsou nasazovány dieselový autobusy převážně, co jsem tak koukal v poslední době na oběhy, nevím, jestli to je kvůli výšce tady tohohle z toho viaduktu, který podjíždí trať, ale myslím, že i s CNG variantou se sem vejdete, i když těsně. Tady myslím, že je to 3,6 a Urbanway s tou nástavbou na CNG pohon má nějakých 3,50, což je 10 cm, no je to hodně na hraně. Tak, pán bude chtít vystupovat, máme vepředu pěkně udělanou i tady stopku. Tak ho tady pustíme těmi předními. Zastávka Bílovice náměstí. Tak, asi jsme to vytepili dostatečně, zatím si na teplotu nestěžují, tak to je dobré. Příští zastávka Bílovice Hřbitov. Zastávka je na znamení.
No a teď nás čekají takový dobrý serpentíny nahoru ke hřbitovu, pojedem kolem kostela. Zkoušel jsem to schválně i se sněhem na silnici, ale teda jako vyjel jsem to, ale s velkými obtížemi. Tak jsem si řekl, že pro účel videa si to trošku zjednoduším. Jinak teda pravdě v Bíglovicích jsem párkrát byl, ale většinou jsem tam jel jako autem. Tou 75 je to strašně nadlouho, ona jako taky zastavuje na dosti místech a je to spíš taková vyhlídková jízda, by se dalo říct, to už radši je to lepší vzít tím vlakem z toho hlaváku, který je tady za pár minut. Tak, tady musím jít opatrně. Ale zase musím říct, že je to krásná linka na zařízení. Zvlášť, co jsem tak počítal, tak na téhle lince, i když má kolem půl hodiny, tak potkáte úplně minimum semaforů. První semafor, co budeme mít, tak je vlastně až skoro u Maloměřického mostu, nebo vlastně teďka pod tou novou estakádou, tak tam bude první semafor snad, takže zpoždění se tady úplně kvůli semaforům nabrat nedá. To spíš, jestli dobře řadí autobus do těch kopečků, no. Tak, tady máme úsekové měření. Jednoho, dva, tam máme. Tak jim tady přibrzdíme trošičku. Zastávka Bílovice. Dobré, dobré. Tak, jedeme v normální pracovní den. Máme středu, je 9:45. Příští zastávka. Takže pohodový odpoledne. Bílovice na Nivách. Zastávka je na znak. A co se týče linky 75, zastávka v tarifní zóně 215. Tak je to snad jediná linka, která se v posledních asi 10 letech, co se týče linkového vedení a zastávek, nějak dramaticky neměnila nebo vůbec neměnila. Co si to pamatuju, tak linka 75 do Bílovic vedla už skoro za mě od nepaměti, dobře, nepaměti beru tak 15 let, 10 let dozadu. A vždycky tam jezdili solovozy, vždycky. Kloubák jsem tam snad nikdy neviděl, občas tam jezdí ty 3-nápravový, 15-metrový Iveka, což nechápu, proč, jestli to nějak takhle kurzem jako vychází, že tam zrovna tenhle ten autobus má jet. Ale ten solovůz bohatě dostačuje, krom teda ranních hodin, kdy ten autobus potom pokračuje v plné délce až na Slatinu nádraží a jede přes slatinský terasy, tak tam, když jedou lidi na 6. do práce, tak je to docela dost narvaný. Tak, Bílovice nad Světlovou na Nivách. Tak, zastavím tady taky, poslední zastávka v naší zóně 215. Tady přibrzdíme. Bude někdo vystupovat? Ne. Dobře. Nem do zrcátka, dobré. Příští zastávka, Obřany, sídliště. No a teď tady ten velký kopec, co jsme vyjížděli nahoru v Bílovicích, tak si teďka sjedeme dolů do Obřan. A tam už bude zóna 100. Thank you.
Já si připadám, jako kdybych sjížděl z nějakého horského střediska. Jako kdybych jel právě teďka na mapě Batkinzautenský Express. Tak a už jsme v Brně. Tak konečně taky trošku lepší silnice. Tak můžeme si tady zajet i noční N94, která vlastně od staré osady potom jede, myslím, normálně do centra. Přes Cejl. Bude vystupovat, dobrá. Tak, my už jsme teda... Dobré. Sídliště, tarifní zóna. Tak, my už jsme v zóně 100, takže můžou nastupovat všechny mi dveřmi, nemusí jenom těmi předními. Tak to asi se projeví jenom, když bude nějak víc cestujících. Protože jinak oni se teda furt hrnou k těm předním. Tak, tady jsou asi nějací požárníci, když tady mají vykřížkovaný výjezd před tady tou svou stanicí. Tak, já už si asi skraju navigaci. Zastávka Bílovická. Jo, tak nastupují i těmi prostředíma. I když mi teda trošku lezou mimo dveře, ale to ještě možná vychytám do příště. Příští zastávka Hlaváčova. Tak, příště je Hlaváčová, taky na znamení. Tak, tady budeme podjíždět trať. Dobře, tak tady budeme nastavovat taky. Zastávka Hlaváčov. Tak společně s náma tady jezdí ještě 72 na technologický park. Okay. No. Tak, zastávku a brzda, dobré. Trošku jsem poturoval motor. Tak. Jedeme zatím hezky na čas, to je dobré. Příští zastávka Čtvery Hony. No a tady ta velká vybydlená věc, tak to si myslím, že bude tady Obřanský bývalý mlýn, anebo textilka. Něco z toho. Tak, tady ještě tak manipulační zastávka za linku 4, která se nám tady připoje odsud a tam pod Obřanským mostem nebo viaduktem, tak tam má linka 4 konečnou se smyčkou. Je to tam takový hezký idylický místo u řeky, tam teda musím jako řidičům závědět teda tu pauzu, tam je to fakt super. Tak budeme si trošku držet odstup od těch aut. Tak dobře, tady můžeme teda projet. Příští zastávka Obřanská. Tak, Čtvery Hony, dobře. Obřanská.
Tady máme zase měřit, tak to nebudeme pokoušet. A tady máme 30. Běžte dozadu, nebudu vám otevírat. Zastávka Obřanská. Budu mít tady zimu. Běžte. By to zase chtělo ten covid, aby nenastupovali těmi předními vůbec. Příští zastávka Proškovo náměstí. Tak, tady nám budou přicházet děcka. Máme tady školu. Jinak, co je trošku nereálný, takže nám u toho Urbanu nesvítí žádná oranžová nebo červená kontrolka. A jinak tím, že jsem vzal zimu a já mám prosinec, tak už tady máme i vánoční stromeček. Nevím, jestli ještě někde na mapě je nějaký další. Všiml jsem si tady popravdě za celou dobu jenom tohohle z toho. Ale jestli o nějakým ještě dalším víte, tak můžete dát vidět do komentářů. Zastávka Proškovo náměstí. Příští zastávka Maloměřický most. Zastávka je na znamení. Jinak aktuálně kvůli výstavbě mostní estakády, no já nemusím je tu po těch kolejích, linka 75 je teďka nově vedená právě přes Tomkovo náměstí a teprve potom jede k Židenicím, ke kasárnám, takže linka 75 v reálu by tady odbočovala po hlavní a jela by pod most, teďka už postavený na Tomkově náměstí, my ale teda budeme pokračovat tady, sjíždět z hlavní rovně semka na Maloměřický most. Tak ještě pán, co chtěl před níma. Chodíte mi furt vedle, já nevím, co jsem tam blbě zapsal. Příští zastávka Karlova. Zastávka je na znamení. Tak, 12 stupňů máme, super, tak zatím to topí dobře. Tak, Karlova zastávka, ta zřejmě v budoucnu asi bude zrušena a bude trošku posunena blíž k té křižovatce, k té mostní estakádě, pod kterou teďka pojedeme. Tak, ten chce s náma je taky, dobře. Zastávka Karlova. Příští zastávka Židenice kasárna. Zastávka je na znamení. Tak, tady už se koukáme trošku do budoucnosti. Zprovozněná křižovatka s mostní estakádou tady. A příští jsou teda Židenice kasárna. A tak to vyšlo hezky tady s tou zelenou. Jsem jenom trošku přibrzdil. Tak, tady se nám připojuje trolejbus s linkou 2526, který s náma jedou na Starou Osadu. Jen teda mají o zastávku víc, my na Svatoklukově zastavovat nebudem. Kdo to tady tak trošku znáte, tak musíte mi dát zapravdu, že zase tak hezký bytovky tam v reálu opravdu nemají. Zastávka Židenice kasárna.
Tak chtěl vystoupit nebo ne? Příští zastávka, stará osada. To ještě si hnem. Tak. Příští je teda stará osada. A běžně linka 75 normálně jezdí do Slatiny až na nádraží, což je nějakých 41 minut podle jízdního řádu. Takže za Černovičkama ona tam uhýbá za Lidlem a jede normálně přes Vlárskou. Potom jestli tam někdo znáte mezi těmi krabicemi, co tam jsou, tak je tam zastávka Ericha Roučky pod Tuřankou. Pak takový velký terminál areál Slatina a pak ještě Hříbské a pak šups už na Slatinu nádraží, kde to tam prostě je někde odstavený kousek od nádražní budovy, tam na nějakým plácku, tam to úplně smyčku ta linka nemá. Tak, tady musíme pomalu, tady budeme sjíždět. A tady většinou hodně lidí vystupuje a hodně lidí nastupuje. Přeci jenom tady se dá docela rychle pak už dostat do centra dvojkou a trojkou. Tak uvidíme, kolik tady budeme brát lidí. Zastávka stará osada. Prosím pozor, vůz jede pouze do zastávky vozovna Slatina. Tak jsme tady trošku nadjetí, minutka a kousek, dobře. Napípejte si pěkně. Tak. Docela dlouho jsem přemýšlel, nebo mi to fakt trvalo strašně dlouho, jak to udělat, abych rozdělil ty modely, aby jedny tyče byly oranžový a ty držáky tady nahoře byly oranžový a ty vepředu, co jsou vepředu, aby byly zase hnědý a i ty držáky, aby byly hnědý, tady ty dvoje a ty jedny na téhle straně. To byl fakt boříšek to vychytat, aby všechny byly stejnou barvou, takže to jsem taky barevně odlišil. S těmi sedačkami, že to má ty potahy, jsem si docela dost vyhrál, tady jsem to teda nechal jenom texturově, jsem už sem modely nedodělával. No a ještě zvenku ty poptávky, tak ty jsem si taky vyfotil, nevím jak to dělají, ale původně ty tlačítka měly být asi víc žlutý, ale tím jak ty autobusy jezdí furt venku a ty tlačítka jsou zvenku, tak po těch letech už docela dost vybledly. Tak je takový vtipný, že vždycky když je mačkám, říkám, že si je pamatuju nějaký žlutější, ale fakt jsou takový trošku vybledlý. No, co tak ještě k tomu dodat, no. Původně, co si pamatuju, tak ten autobus měl tu vozovou reklamu i na téhle straně, jakože na těchto oknech a myslím, že i na dveřích. Ale to měl jen nějakou dobu a pak když už jsem ho chytnul, že si ho vyfotím, tak už to z téhle strany všechny ty polepy měl strhnutý, takže jsem vyfotil jenom tu druhou stranu. Což teda paradoxně, on ty autobus má šoupačky, což jsem vyfotil všechny dveře zavřený. Všechny okýnka byly zavřený, tak se to povedlo, že to fakt vypadá, že ty šoupačky tam jsou, ale v reálu ten autobus má normálně vyklápěcí, jo, takže uvnitř to úplně pěkně nevypadá, ale zvenku zatím to jakž tak jde. Tak co náš čas odjezdu, už se pomalu blíží, tak pozavíráme a pomaličku pojedem. No a tady vepředu takhle, nevím, prostě je tam udělaný takhle bílej půlměsíc, nevím no, proč to tak udělali. Asi si to tak někdo z firmy objednal. Tak, nebudem to asi víc řešit. Příští zastávka Gajdošova. Asi jsem tady docela snížil teplotu na 5 stupňů, no, tak to mě teda poděkují. Já jsem mohl zavřít, že ty dveře. Taky nesnáším, když někde autobus čeká, řidič nechá otevřený. U těch tramvají je to lepší, tam máte automatické zavírání, což v zimě docela dost často používají, takže i když jste na zastávce a čekáte do času odjezdit, tak se dveře zavřou, ale furt je poptávka aktivní, takže se dají otevřít. Což u autobusu úplně nejde, když se zavřou, tak zase musí řidič manuálně otevřít, což někdy může být docela oprus pro něj. Hele, ty jsi mě neviděl, taxíku. Takže jak to máte vy? Taky nadáváte na řidiče, když nechá otevřený? A zbytečně utíká teplo.
Tak, tady mě to furt štve, tady to furt autor nespravil. Tady tu křižovatku, tady normálně, když odbočujete na Guide Show, tak vůbec semafor nemáte, máte tam jenom oranžové přerušovaně blikající světlo s trojúhelníkem, takže tam můžete vjet kdykoliv, ale musíte se podívat teda doleva, jestli z hlavní tam něco od kasáren něco nejede. Tady na té Gajdošově ulici přímo ty baráčky jsou všechny jako správně, to co tu je, tak tu opravdu je, krom tady tohle z toho velkýho, ten, myslím, že tu není, že tady zrovna je nějaká proluka tady s tou hospodou, ale potom dál jsou tady potom zase nějaký menší baráčky, nějaký, nevím, nějaký bazény tam možná někde prodávají a takový blbosti. Ta Gajdošova, jsme tu, ta je aktuálně teďka zrušená ta zastávka, je to v rekonstrukci tam. A je teda o dost menší ta zastávka, takhle prostě obrovský tam jako není, tam se stěží, vejde jeden kloubový autobus a za něj už se tam pak nic nevejde. Je ta zastávka tam hrozně jako smrsknutá, takhle obří tam není. Tak uvidíme, jak po rekonstrukci bude větší. Patřila by, no, jezdí tady hodně linek. Příští zastávka, Dělnický dům. Ždenický kostel tady má být taky úplně jiný. Cyrila a Metoda, myslím, že se jmenuje. Je takovej do Pískova, není z cihel. Je to jeden z těch modernějších kostelů, který už byl tak jako stavěný, už ne v nějakým jako slohu, ale prostě jen aby to plnilo ten účel. Tak a tady dokonce je to vidět i na těch cedulích, který tady máte nahoře. Dva pruhy mají být rovně a jeden má být odbočovací do Juliánova. To tady taky úplně neodpovídá zase ty pruhy. Dobře, tak tam muset spát nebudem. Tak, budeme muset pustit ty, co jedou tady. Tak, budeme muset pustit ty, co tady přijíždějí od Komárova. Nebo z Olomoucké. Ona tady by správně měla být šipka, která by nám měla ukázat, že tam mají červenou. Tak ještě si to chtěl popojet o pár centimetrů, abych neštrejchl. Já tady tu mapu jako docela rád jezdím, protože už je docela rozsáhlá a ty linky jsou tady jako opravdu obstojný, co se týče času. Jako místama tady trpím, třeba tady jako kolem toho Dělnického domu nebo na té staré osadě, to fakt jako připomíná málo, opravdu pramálo tu realitu. No. Tak, chytnem zelenou vlnu. Zastávka Podlomní. Tak, teď se budeme teda škrábat ke spalovně. A tady ten kopeček by měl být teda podstatně prudší. Zastávka Podlomní. Příští zastávka Špačkova. Poslední zastávka v tarifní zóně 100. Schválně vy, co jezdíte po Brně nebo využíváte tyhle ty služby, tak jaký máte třeba zkušenosti s platformou Pípni a jeď, jestli to za vás funguje dobře a jestli to využíváte nějak pravidelně, nebo je to jen taková ta nouzovka, když nemáte žádný platný kupon nebo si nestihnete koupit lístek, tak vás to prostě v tom autobuse zachrání, nebo s tím jezdíte pravidelně a spoléháte na to.
případně jestli vám to vždycky funguje, nebo se vám třeba nikdy nepodaří při výstupu odpípnout. Jej, tady to nějak louže. Tady nám to silničáři neprohrnuli. Příští zastávka Bělohorská. Zastávka je na znamení. Tak, máme tady Tesco. Tady by měl být nějaký ten autobazar, co si tak pamatuju. No, a tady máme teda Bělohorskou s přestupem na linku 8 teda. Zastávka Bělohorská, tarifní zóna 101. Nějak se nám to vyprázdnilo, tyjo, všichni tak nějak postupně povystupovali. Příští zastávka Podstránská, zastávka je na znamení. V dopoledním oparu hezky vidíme spalovnu. Tak, tady na Podstránské málo kdo kdy vystupuje nebo nastupuje. No, totiž tady ta oblast není moc nějak exponovaná, protože tam máte teda po levé straně pár baráčků, ale to je jen jedna ulice a zbytek jsou potom zahrádky ke Stránské skále, a nebo tady potom napravo jsou potom v kopcích garáže. Jako možná někdo tady přestupuje na linku 10, jo, ale to by spíš jako pravděpodobně přestoupil na tu osmičku. Protože ta jezdí mnohem častěji taky hlavně. Zastávka. Nevím, jestli to tady je naznačený. No, tady by měla někde vést linka 10 a nevede. Úplně tady jako zrušil autor linku 10, to tady vůbec není, jo. No, to je taková jako zhodou okolností, no, tady takový mostek přes obě dvě tramvajové linky, které tady kolem spalovny vedou. Linka 8 před spalovnou, linka 10 za spalovnou. Příští zastávka Černovičky. Tak, tady si musíme přeřadit. Prosím pozor, tento spoj jede pouze do zastávky Vozovna Slatina. Tak, tenhle kruháč je teda podstatně větší. Skoro jsem měl problém se tam vytočit, a to jako autobusy tam opravdu problémy asi nemývají, tím jak je velký a ještě dvouproudej. A tady se teda autor taky rozmáchl s tou zastávkou teda. Stavím hezky teda to je v prdeli. Toho přístřešku, ať na ně moc nesníží, když budou vystupovat. Rohlík tady rozváží. No a my je tady vyklopíme teda na naší konečný. Poslední dvě paní. Vozovna Slatina. Konečná zastávka. Prosím, vystupte. Vůz jízdu končí. Tak, vyskočil mi jízdní řád. Jízdní dobu jsme zvládli úplně perfektně. Máme minutku zpoždění, naprostá krása, ono taky nejelo moc lidí a jak nastupovali více těmi dveřmi, tak to docela odsejpalo. Tak, vystoupili všichni, nikoho už tu nemáme,
Dobře, tak si tu zasnem už ve voze. Já už teda vypnu i to topení, protože když to neudělám, tak na to zase zapomenu. Tak to slyšíte i bez toho. Tak, se nahlásíme na vrátnici. Tak, nahlásíme se tady, že teda končíme šichtu, že to tady parknem. Se vlezem zpátky do busu. Hops. No, správně tady parkuje všechno možné, jak Sola, tak klouby, Urbany, Citelisy i Sorky. Jen teda, co se týče nízkých crossvejů, Irisbus crossvej, tak ty myslím parkujou v Medlánkách. A myslím, že taky většina čtverkových Solarisů, tak ty taky parkujou v Medlánkách. A jim jak přesně to mají ty vozovny rozdělený. Ale hlavně teda jako CNG věci, jako jsou právě ti Urbani a tak podobně, tak ty jsou tady ve Slatině, protože tady mají hlavně tu plničku. My máme diesel, takže my tam zastavovat úplně nemusíme. Stavíme tady někde takhle bokem, ať si to může kolega vzít zase zpátky do Bílovic, tady hezky u výjezdu. Tady už máme nachystanou paní, že s náma pojede. Já už to tady teda vypínám. Tak, cípnem to komplet. Takže já vám děkuju, že jste se mnou si projeli tady linku 75 z Bílovic semka do Slatiny, do vozovny s tímhle s tím úžasným Urbanwayem. Doufám, že se videjko líbilo, budu rád za každý like, za každý komentář a pokud zde nemáte, odebírejte, ať vám podobné videa neutečou, protože do Brna se ještě jednou vrátím. Co se týče té úpravy a co se týče toho repaintu, jak jsem říkal, zatím jsou teda soukromí, jsou tam ještě nějaké chyby, které asi do budoucna možná opravím, tak pak to třeba vyjde veřejně. Ale ještě nevím, ještě jsem se rozhodl. Dejte lajčisko na tohle video, pokud se vám líbilo, dejte odběr se zvonečkem, aby vám příště další videjko z Brna neuteklo, no a pokud chcete tak udělat, tak se můžete k nám ještě připojit na Discord, dole v popisku máte pozvánku. A s tímhle s tím závěrem se s váma loučím a uvidíme se zase někdy příště a do té doby zatím mějte se.